Čas UTC je zajímavý v tom, že vlastně nejsou na světě žádné hodiny, které jdou přímo v čase UTC. Ten čas je vypočten jako vážený průměr z těch mnoha set hodin, s tím, že tedy jejich nejvíce těchto céziových hodin, jak tady máme tady na obrázku akorát, protože zařízení není tady, to není přenosné zařízení. Tady jsou hodiny rubidiové, což jsou jeden z běžných typů atomových hodin, který je poměrně přesný, nicméně pro skutečně přesné udržení času se používají hodiny céziové na podobném principu. Takové hodiny máme v Cessnetu také, je to zařízení poměrně nákladné, stojí okolo 80 tisíc dolarů. Design toho caseu vypadá poněkud retro, ale stále to funguje velice perfektně a doposud žádný výrobce nic zásadně všude neudělal. To podstatná věc, ta stupnice UTC, když se tedy vypočte, tak vlastně ten každý, kdo do ní přispívá, tak se dozví se zpožděním několika dní nebo týdnů, jak kdy, jaký vlastně byl jeho posun oproti té stupnici. To je, co se týče toho času, jinak tedy naše hodiny jsou porovnávány s hodinami v Ústavu fotonika elektroniky, kde je Česká národní laboratoř času a frekvence, nebo referenční laboratoř. Sami mají 3 plus tedy několik dalších propojených po optice. A právě to propojení pro optice realizujeme my vlastně pomocí adaptérů, který tady vidíte, tady ta otevřená krabice, to je prototyp takového adaptéru, který umožňuje porovnávat čas 2 hodin, kdy tedy zjišťujeme každou vteřinu, o kolik se ty hodiny navzájem liší. Na mapce je zobrazena infrastruktura pro přenos frekvence a času po optické síti. Tuto infrastrukturu vybudoval Cessnet s použitím našich adaptérů a propojuje většinu céziových hodin v republice s výjimkou hodin v telekomu. Kromě tedy využití v této stupnici a ho používáme i jako primární časovou základnu pro naše NTP servery, které jsou, myslím si, jedny z nejlepších, které tady v tomto státě jsou k dispozici a jsou hlavně i z prvních. Časová razítka, tam jsme Authority, máme taky takový server, opět přebírá čas z těchto hodin. Čili my máme časovou základnu, jejíž odchylku vůči UTC známe s přesností na, řekněme, 5 nanosekund v každou chvíli, takže je to skutečně kvalitní časová základna a spolupodílí se i na tvorbě časové stupnice v tomto státě.